Dobrý večer ve spolek. Vidím, že jsme tu všichni a to jsem moc rád, protože v hlubokých úvozech Kavčích hor a po nesčetných pěšinách a cestách těchto hor se dá zabloudit velice snadno. Když jsme tuhle chalupu začali stavět, tak mi to vymlouvali starousedlíci. Říkali, že sem nikdo netrefí a mluvili o bludných kamenech a o kořenech a kdo by věřil na pověry, víte. A měl jsem pravdu, trefili jsem všichni, vlastně skoro všichni, protože někteří se omluvili. Tady mi třeba píše rybář, doktor Karel Křivanec z Českých Budějovic, že se moc omlouvá, ale že nemůže, protože se mu zrovna třou podoustve. Ale ostatní odložili tyhle starosti, králíky svěřili sousedům a přišli. To jsou známé tváře z receptáře. I když my si tady dneska nebudeme povídat o žádných moudrých radách, návodech a receptech, dneska jsme tady proto, abychom se na to chalupaření a zahrádkaření podívali z té méně vážné stránky. A jsou tady mezi námi i takoví, kteří mají spoustu zajímavých nápadů, ale zatím žádný nezveřejnili. Třeba režisér Zdeněk Podskalský a zasloužilá umělkyně Jiřina Jirásková. Já o vás dvou vím, že jste zkušení zahrádkáři, že už jste zdolali kdejaký pěstitelský problém a pořád si to necháváte pro sebe. Proč? No tak to je vlastně pravda. My jsme skutečně ještě nepublikovali, že jo? Já si nepamatuju. Protože, pokoušeli jsme. Ne, ono je to těžké, protože já mám takový pocit, že redakce, které by přicházely v úvahu, mají určitý sklus za námi. Já mám pocit, že my jsme prostě vepředu a některé ty věci jako nejsou, viď, akceptovány. No, například my teďka pracujeme na způsobu ničení plevele akustickou metodou, ale k tomu se potom dostaneme. Já si myslím, že něco uděláme s poligrafií, aby se to urychlilo všechno. Je tu dvojice kamarádů, kteří se navštěvují. Herečka z Činoherního klubu Jiřina Krejčíková, zpěvák ze Semaforu Pavel Bobek. Vy jste viděli už moc chalup. Jak se vám líbí ta naše? My jsme tady udělali takovou selskou část, vedle trochu zámeckou skrbem. Možná, že jsme to přešvihli. Co tomu říkáte? Přešvihli, ale tím je to krásnější právě. Že jsem takovou chalupu neviděl, líbí se mi moc. Jezdila byste sem na tuhle chalupu? Já kdybych neměla tu nemít svoji, tu vlastní. Nemít tu vlastní. A nebýt tahle ta chalupa na Kavčích horách, tak bych tady byla pečená vařená. Ano, děkuji. A pak je tu dvojice, zpěvačka, hudební skladatel a muzikant, manželé a chovatelé, Věra a Oldřich Vajsarovi. Máte doma někoho na hlídání? Na hlídání? To máme hodně doma na hlídání. Hlavně máme hlídacího psa. A ten hlídací pes hlídá babičku, která když nejsme doma, tak hlídá našeho Péťu. A Péťa ten zase hlídá všechny ty ostatní hory. No já myslím, takže na hlídání celku hlídají sami. Dobře, já jsem se bál, abyste neměli zbytečné starosti na Kavčích horách. A přece jenom bych vám rád představil jednoho z našich nejstarších spolupracovníků. To je Josef Skuhrovský. Vy jste Karel Skuhrovský, promiňte. Karel Skuhrovský z Prahy 5 ze Smíchova. Jeden z našich nejstarších spolupracovníků, za 2, za 3 roky vám bude 90, jestli se nemýlím, to bude ještě nápadu do té 90. On mimo jiné vymyslel docela nové uplatnění pro obyčejnou žiletku. Muž je tvor, který myslí, a to kdykoliv, za jakýchkoliv okolností. Tedy myslí i při holení. Pravda, každý na něco jiného, ale jsou tací, kterým se rojí všelijaké objevné nápady i ve chvílích, kdy s vehemencí mydlí svoji bradu mýdlem značky Holík. Tady v té koupelně se zrodil nápad, o němž bude řeč. Vlastně to začalo tak trochu nerudovsky. Kam s ní? A kam s nimi, když každodenně přibývají? Ale mužský mozek si poradí se vším. Nejdřív si musíte sestrojit obal. Připomíná trochu nářadí na pozemní hokej, jen je ze dvou shodných částí, které mají kovové pouzdro. A v něm pak otvory přesně podle žiletek Astra. Když tu hokejku sešroubujete, vznikne ideální srp, který není třeba ostřit. Když narazíte na kámen, vyměníte žiletku a těch má každý plnou koupelnu.
vidím ve vašich očích úžas a taky trochu závisti. Tohle mít na zahradě, to by tráva mrkala. Máme tady vynálezce, tak ať nám poví, jestli byste si to mohli udělat sami. Mohl by si to udělat, když dá dvě prkínka mezi ně i žiletky, přitluče to třeba jenom hřebíčkem a může sekat. Výborně. Tak neleňte a zapojte svoje použité čepelky do dalšího pracovního procesu. Jako hostitel nestál vůbec za nic, kdybych vám nic nenabídnul. Samozřejmě dostanete něco napít. Nebude to české kafe, nebojte se, něco lepšího. Jana Milá nám přivezla něco z Českých Budějovic. Co to bude? No a připravila jsem džus dýně a džus z pomerančů a z mrkve. Můžu ochutnat? Co je lepší? Ta dýně nebo ta mrkev? Jsou dobrý oba dva, ještě je lepší do toho něco přidat. Ano, tak já ochutnám, můžu jo? To je vynikající. No to je ještě lepší. Víte, co si k tomu dáme? Jednu písničku. Nabídne nám Jiřina Jirásková. Moment, my to máme problém. Já jsem se pokusil najít pro Jiřinku takovou píseň, která by se hodila k tomuto programu. Našel jsem dvě. Zahradník a květinářka a Zahradnice z Podola, kterou napsal Franta Carfio. Ale bohužel obě ty písně jsou nemravné. Například ta Zahradnice z Podola tady zpívá o svých pánských zákaznících. Okoštujou řetkev černou i mou to bílou už, řetkvičku. To už stačí, ne? A pak se i spolu perou o mou sladkou mrkvičku. Tomu nerozumím sice úplně, ale já si myslím, že když jsme si vybrali Švestkovou alej, že je to zcela v pořádku, protože já jsem vlastně svoji pěveckou kariéru začínala u nás v hospodě na vsi, takže se vracím ke kořenům. Jenom vás upozorňuji, že ta verze, ten text je smysluplný, tedy to umění zpívám já, vy si se mnou, jestli chcete, můžete zaspívat refrén. Moc rádi, prosím. Za naší vesnicí, na hlavní silnici, bosenský rostou švestky. S Ančou jsme hlídali švestky, jsme jídali, bejvalo to moc hezký. Vždycky jsme seděli vedle sebe, na hvězdy čučeli a na nebe. A teďko sám a sám na všecko vzpomínám, chtěl bych být tebe. Nejnovší aleji, šestky se bájí. Já dneska nehlídám, já dneska nehlídám, oči mě bájí. Za naší vesnicí, na hlavní silnici, švestky jsou jako pěsky. Nic neřekla, s jiným mi utekla, teď nemám žádný štěstí. Andula s jiným teď švestky hlídá, ta naše povidla neuhlídá. Dřív tady hvězdičky vídali věcičky, o tom se nepoví. Naší vesnicí na hlavní silnici, švestky jsou očesaný. Šaty mám v almaře a s jinou na faře, máme to podepsaný. Snad až se ožením zapomenu, pak ti to Andulo připomenu. Co si to provedla, že si mě podvedla, švestky teď nemají cenu. Dej naší aleji, švestky se bájí, já dneska nehlídám.
To by si zasloužilo tekuté švestky. Ano, máme. Z Moravy. Ne, my máme tekutou dýni z Budějic. Je taky tak kvašena? Ne. To je vynikající. Ochutnejte. A jestli dovolíte, abych vám k tomu ještě nabídnul takovou specialitu, se kterou se proslavil v receptáři Ivan Červenka, to je nakládaný buček. Vynikající lahůdka. Můžeme nabídnout? Jistě, ale já se trošku bojím ho nabízet, protože po tom, co jsme v receptáři zveřejnili recept, tak se na mě obořila řada lékařů s tím, že se pokouším vraždit český a slovenský národ cholesterolem. Pokud to risknete... Já bych se tak nebál, když dám ten vůček dohromady s tím džusem, ten cholesterol mě dlouho nezůstane. Ne? Tak já to zkusím. Děkuji. Chtělo by to kousek chleba, asi ten nemáme, no tak to víte, na chleba se těžko vydělává, že jo? Ta věc je vynikající. Posaďte se. Už teď vidím, že ta věc je tak vynikající, že k tomu ani nemusím. To pojede samo. Tak jak vám to chutná? Je to výborný. Dobrý. Ano. Recept zveřejníme, ale vy byste nám teď měli představit ty svoje chalupy. Tak kdo začne? Já? No začni ty, až máš chalupu, já ne. Tak já mám chaloupku v jižních Čechách, v Sedle. Kde to je? Je to mezi Jindřichovým Hradcem a Novou Bystřicí. Jmenuje se to tam Česká Kanada, je to tam moc krásný. Tam musí růst houby. No, houb je tam strašně moc, zvlášť když se vyvede rok, tak to chodí lidi i s kosou. Ale já bohužel teda... Když přijdu do lesa, tak ty houby nevidím. Aha. Já mám nějaký špatný asi oči. To chce předhledávače. Předhledávače. Já dokonce už jsem se radila s jedním přítelem, který je elektrotechnik, tak jsem mu dala takovou radu, jestli by pro mě mohl vyrobit speciální nějaký bzučáček, který by namontoval na ty houby, abych měla radost. Jako, a že když bych do toho lesa vstoupila, že by na mě bzučeli. Ale při mý smůle by to určitě dopadlo teda tak, že bych našla vosí hnízdo. No, protože to je podobný vedle. Ano. Co tam pěstujete? Začínali jsme teda pěstovat všechno. Začali jsme od začátku, a to tak, že teda jsme zasadili pažitku. Pažitka teda vzrostla, byla nádherná. Šnitlik. Šli jste od těch složitějších věcí. No, ale ta pažitka nám vykvetla. A to je hezká kytička. No je teda krásná, ozdobu nám to teda v podstatě ani nevadí. My si ji koupíme. Ale co byl velký problém, moje dítě si hrozně přálo rajčátka, aby si mohlo utrhnout samo svýma ručičkama rajčátka, tak jsme zasadili rajčátka. No bohužel tím, že to je těch 150 kilometrů, tak co se zalíváním, tak můj muž jezdil teda zalívat v týdnu, což teda bylo katastrofický. No a úroda byla asi taková, že jsme sklidili korálky, který jsme si mohli navlíkat. A takový jeden korálek stál asi 50 korun. To tamhle Josef Svojenovský, to má pro vás nápad. Je to velice jednoduché. To se strčí takové to dvě elektrody do půdy a když je ta půda suchá, spustí se toto čerpadílko, zaleje to tady těmi jehlami samo od sebe a jakmile půda navlhne, čerpadílko se vypne. No vidíte, pak by vás třeba to rajče nepřišlo na 50 korun, ale jenom na 40 tady s tím strojem. Pavel Bobek taky pěstuje rajče. Já nepěstuju nic. Já jsem chtěl k tomu říct něco dost podstatného, že dejme tomu, že Jiřina a Pavel moc toho tam nepěstují na té chalupce. No pěstujeme trávu ale teďka. Ale pěstují, trávu nepěstujete, až ta tam vám roste sama od sebe. No, ale za to je tam pohoda. Je to taková ta chalupa, když se člověk přijede, jako mu nestrčí rovnou lopatu do ruky nebo nějaký trámec, chop, ne? Nic takového. Tam se leží, to tady na těch fotkách konec konců je vidět, to jsou fotky z loňského roku, které jsem tam pořídil. Tam je prostě pohoda a to si myslím, že i když samozřejmě nechci srážet ty, kteří se naopak vyžívají v tom, že hodně pracují na chalupách, jo. Tak já si myslím, že je krásně si lenošit. A o to se snažím já i ve svých chalupě, kterou, jak jsem už předeslal, jsem tady trochu omylem. Moje chalupa je břevnovská, to znamená pražská, uprostřed teda benzínových výparů a ruchu velkoměsta, no trochu na okraji. A já se na tom trochu podobně jako Jiřina, protože mi se taky nic moc nedaří. A krásně tam, to tam roste. Jo, krásně roste, nádherně roste, no to, podívejte se. Psí víno, fantastický. No. Fantastický, vypadá mi čurin v tom. Ale pěstuju trávníky, snažím se pěstovat trávníky. A zdaleka to nejde tolik, jako to jde tam na jižní Čechách. Je to strašná práce. To bych chtělo to čerpadlo na to zalejvání. Ano, to by muselo být asi 10 000 těch čerpadlů na každou travičku. Já jsem zdědil ten dům. Byl jsem tam, přinesen z porodnice samozřejmě a moji rodiče zasadili kdysi, když jsem byl malinký, zasadili jabloně.
Takže máme takový jabloňový sad na zahradě. Je krásný, to je pravda. Jabloně vypadají nádherně, jako stromy jsou hezký. Když se obsypou květy, je to fantazie. Když potom na nich vyrůstají ty červené jablíčka, je to ještě snad krásnější. Ale běda, když potom to dozraje, začne to padat nebo se to musí trhat. Jednak jsem línej a jednak je to vadí, až se seká potom tráva, já mám takovou ruční sekačku Husqvarna. A to s těmi jablíčkami to udělá štrůdl. Je těch jablíček trochu líto, já je moc nejím. No, počkejte, vy jste byl přece loni porotce v celostátní soutěži Jablko roku, vy jste byl degustátor. Tam se málem proseklo to, že já vlastně jsem sice degustátor, ale vlastně tím jablkům nerozumím. Já v podstatě nejím. Jak to, když jste byl nejblíž, já si to pamatuju. Nejblíž jsem byl, no, nejblíž. Odborníka. Dokonce ty jablka byly úplně až v mých ústech. Já jsem si vzpomínal ty dětské léta, kdy mě rodiče nutili ty jablka z ty naší zahrádky. A už jsem měl skoro na jazyku říct, jako že vlastně nejím, ale pak jsem viděl ty pěstitele a říkal jsem si, ne. Takže se to proseklo až dneska. A u vás ale taky tam jsem viděl na fotografii, že vám tam kvetou muškáty třeba. No ano, muškáty, ale musíme je každý rok obnovovat. Teda, protože já jsem se snažila podle vašeho receptáře je uchovat na zimu v těch novinách a prostě v teplotě. No ale neuschly, bohužel. Teda. Že to byly špatné noviny. No, já si to říkám taky. Moc krásně se to poslouchá, ale já myslím, že už je teď čas na písničku. Uděláme si tady trochu intimněji, než tu zatím máme. Bylo mi 16 let, já znát chtěl svět, náš dům byl jak mříž. Táta jen kýv, řekl, máš svůj věk, tak pojď, chlapče, blíž. Do kapsy sáh a dal mi klíč, řekl, cestu dál poznáš. Až poznáš svět a budeš chtít, kam se vrátit máš. Je to tvůj rodný dům, tvůj rodný dům, tvůj rodný dům, tvůj rodný dům. Pak přešel čas a přišel mi list, můj strýc mi psal. A já věděl dřív, než jsem začal číst, že si Bůh tátu k sobě vzal. Na vlak jsem sedl, pak městem šel a dlouho bloudil tmou. Ale když jsem vzhlédl, náhle jako stín, tam stál přede mnou můj rodný dům. Však neseděl v ní, byl tam cizí muž, na šatech prach, bílou přilbu měl. Klíč mi na zem spad a můj vlastní hlas náhle se chvěl. To je můj rodný dům. Jste přijít dřív, už není čas, raději běžte kousek dál. Za pár dní tu bude nová trať a ten dům nám v cestě stál. Pak vyšlehl blesk a těsný třesk z úst mu slova vzal. Já dál tam stál a do očí černý prach slzy hnal.
rodný dům. Víte, lidi přijdou na všechno. Jeden z členů klubu receptáři třeba přišel na to, co s kopřivami. Já vím, že pro někoho jsou kopřivy prokletí, ale uvidíte, že i prokletí se může stát užitečným. Máte-li doma muže, kterého nelze použít k užitečné práci v domácnosti, pošlete ho za barák na kopřivy. Ať vám jich naseče aspoň kolečko. Potom dohlédněte, aby je doma opláchnul a uvařte mu aspoň kbelík vody. Tím se totiž musí kopřivy spařit. To, co vznikne, se jmenuje výluh. Nalije se to do vany, ne hned pár hodin ty kopřivy nechte máčet. A máte hotovou lázeň z kopřiv. Ještě si těmi spařenými rostlinami obložte celé tělo a už po čtvrt hodince únava mizí, jako by se vám v té vaně žehlily vrásky. Jenom pozor, i v tomhle případě platí, že nic se nemá přehánět. Já vám navrhnu takovou malou hru, říkejme tomu třeba soutěž. Tohle je nápad jednoho našeho diváka Jaroslava Fouska z Prahy, který vymyslel podle názoru jiných velice užitečnou věcičku. Jenomže k čemu je to dobrý? Podívejte se na to, vezměte si to do ruky, máte 20 vteřin na to, abyste určili, k čemu je to dobré, pak to zapíšete na ten papír, poslední slovo, a ta dvojice, která bude nejblíž, tak ta vyhrává obrázky Krtka, obrázky, které namaloval Zdeněk Miller. Tak se dohadujte. Tak co myslíš? To je jasný. Jasný, umělá cikáda třeba, nebo čeče. Že to bzučí někde. Vlastně nějaký, jak vodbicí, nějaký nástroj hudební. Myslíš? Nebo nějaký lux na mouchy, nebo víš, takhle za skřín, že se to pouští, lux. Kaž. No, to je jasný, je to jasný. 20 vteřin uplynulo, napište jo, poslední slovo. Dobře. Svůj názor a Věra Vajzerová si vezme kytaru a nabídne nám jednu písničku. Když přijde čas stání, jdu paprsku vstříc a šeptává přání a chtěla bych víc. Kvetoucí lásky, víc medových květ. Když přijde čas stání, chci převrátit svět. Když přijde čas stání, jsem už perkovnicí, jsem rozkvetlou strání, tou žadonící. Chci fialkám zpívat, chci ve větru vlát. Když přijde čas stání, vím, že mě máš rád. Dlouhou řadu dní plíbával mě
smích dlouhou řadu dní. Šel mi v patách mráz s vločkou poslední. Vrátil se můj smích, zítra začne tát ten smutný krápník v nás. Když přijde čas stání, mě přepadá pláč. Já slzám se bráním a říkám si nač. Mé slzy jsou říčkou, ta přináší klid. Když přijde čas stání, já začínám žít dlouhou řadu dní. Plývával mě sníh dlouhou řadu dní. Šel mi v patách mráz s vločkou poslední. Vrátil se můj smích, zítra začne tát ten smutný krátník v nás. Zlobte se, já mám takovou prosbu, já se stydím, ale vy jste měl takový krásný fotografii barevný a já to mám jenom na diácích, byl byste tak hodnej a podržel ten, to plátno, já bych to na to pustil. Ježino, prosím tě, zhasni. Zhasni. Kousíček, to je výborný. My totiž jsme tady trošičku omylem, protože my na vsi máme vlastně vilu. Původně tam měl dědeček chalupu, jenže on byl veselý člověk, on o ní přišel a tatínek se strýčkem potom, aby zakryli tu hambu, tak postavili tu vilu. Je to umělecká fotografie, ta vila je tam vzadu, co není vidět vpravo. Ovšem, máme tam i, my tam máme například u této vily, tam žijeme ten high life, že jo, Chajdu Drnovou tu máme v Praze. A tam je například bazén. To nejsem já. Tam je Kockalský a můj pes. Ne, tohle nebude ono, Stenče. Když ty i vzhůru nohama vypadáš dobře. No. Takhle já vypadám z radosti nad skalkou, kterou jsem vybudoval. Ne, Zdenku, to jsi ještě nevybudoval. Nic taky je vidět, že máš tmavý vlasy, že je to čtvrtstoletí. Takhle před čtvrtstoletím ta zahrada vypadala, když jsem ji já vzala do ruky. Začalo to tím, že když jsem zjistila, že nám tam roste pejr, kopřivy, maliní, tak jsem řekla, tak to nejde. Vybuduju tady zahradu a začala jsem do půlmetrové hloubky kátrovat. Já jsem dělal taky důležitý práce. Lopatou, když bylo třeba zamíchat vodu, aby čeřila. No, tak jsem kátrovala. Bylo strašný vedro, já nevím, kolik bylo, snad 40 stupňů. A šla takhle za tímhletím plotem právě, šla sousedka a říkala, paní Rásková, my vás od rána sledujeme. To přece není práce pro ženskou z města. Proč vám někdo z vašich nepomůže? Já jsem říkala, to máte těžký, paní Matoušková. Zdenek právě teď zasedá v porotě, která volí v Karlových Varech mis Československo a naše Jindra je od rána v kostele. Ale takovouhle radost měla Jiřina, když jsem to dobudoval. No a tohle je ta skalka, když už trošku povyrostla. Já jsem ji potom osadil sochama. Ano, osadil sochama. Některé skulptury se nám zvlášť povedly. Já bych ale chtěla ještě nějaký zvířátka ukázat. Zvířátka? Tohle je velice vzácená fotografie. Ten ježek přeplaval to jezírko, jenže já jsem stisk spoušť, až když vylez z vody. A proč to neobešel? To je záhada. Ne, skutečně. Není to záhada. Honil ho náš pes a on volil nejkratší možný. No, zvířata se u nás vyskytují často na zahradě. To je právě... Máš no, se zvířátkama máme vůbec krásné zkušenosti. Pavle, my vám děkujeme. Mohla bych to Zdenku vypnout? Ano. A rozsvítíme si. Ano. Rozsvítíme si. Povídejte nám o těch zkušenostech se zvířátkama. I více nám daří krtkům, že jo? To je, myslím, běžný problém, no, to je zajímavý příběh. Já jsem jednou tak jsem cibil na zahrádce a tak koutkem oka. My máme, to Jiřina má takový psa, který je z dálky podobný krtkovi, protože je černý a krátký. A já jsem tak koutkem oka, jsem najednou, on se jmenuje Bivoj, jsem najednou viděl tři bivoje.
Ukázalo se, že je to tak, že bivoj skutečně je vzadu perspektivně a vpředu se kočkují na trávníku dva krtci, takže vypadali všichni tři stejně veliký. Já jsem samozřejmě okamžitě pozval Jiřinu, protože krtek je v zahradě nebezpečné zvíře. Vzali jsme si každý jeden hrnec, ti krtkové si tam hráli pořád klidně dál, ale teď bylo třeba udělat plán, udělat bojovou taktiku. A tam se bohužel ukázalo, že ženská logika je přece jenom trošku jiná než mužská. Z hlediska, já jsem říkal, pravýho krtka si vemu já, levýho krtka Jiřina. Z hlediska ženské logiky, bohužel, a to jsem zjistil pozdě, pravý krtek zůstává furt pravý krtek, i když přeběhne na levo. Kdežto mužská logika praví, že pravý krtek je ten, co je napravo. Takže my jsme si se na daný povel vrhli na ty krtky a do těch dvou hrnců jsme chytili bohužel toho pravýho krtka. Pouze. Ten levej utek, ale pak nastala... Nastal problém, protože bylo jaro, oni se evidentně kočkovali, protože měli nějaké záměry milostné a teď my jsme nevěděli, chytili jsme samečka a připravili jsme ho o velkou lásku, nebo jsme naopak chytili samičku a co si ta teďko počne, víte, jak je to těžký na jaře hledat musky. No vůbec sehnat chlapa, který by vrtal v zemi. No, vyřešili jsme to rozumně. Zdenek jim udělal takovou hlubokou díru, takový chodby k těm krtincům. Dal jsem jim budku pod zem, takovou, jako se dělá pro špačky. A čím to krmíte, ty krty? Ze začátku jsme měli s tím veliký starosti, ale pak jsme zjistili, že všechno, co jsme jim dávali, tak svíčková, tyhle věci jim nejeli, ale zjistili jsme, že si sami najdou věci, které jim vyhovují. Mají výběr. A jak se u vás daří kytičkám? No, my si nemůžeme stěžovat. S kytičkama, víc, Stenku, co říkáš? No. Máme s kytičkama ohromnou zkušenost. Já nevím, jestli to mezi odborníky můžu říct, abych nevypadala... Můžeš, neboj se s pokrokem. Já se bojím, neboj se za pokrokovou myšlenku. Já se bojím, že bych mohla vypadat jako blbec. Ne. Nemůžu. Máme prostě ohromnou zkušenost a já bych vám doporučovala, abyste to taky někdy zkusili. Začalo to vlastně tím, že jsme si hned na začátku přinesli z lesa takový malý modřínek. Zdenek ho v létě zasadil, do měsíce opadal, vypadal jako souška, takže na konci léta Zdenek za něj takhle chytil a říkal, nedá se nic dělat, ten musí k domu, to je špatný, vyhodím. A já jsem říkala, Zdenku, dej mu šanci, uvidíme, co to udělá. On se nám skutečně příští rok obrazil a teď už je to samozřejmě strom, který kdyby nám padnul na chalupu, tak... 25 metrů, teď se ho nemůžeme zbavit, protože chalupa půjde sebou. Tak jsme si říkali, ale něco na tom asi je. A od té doby jsme si to už mnohokrát vyzkoušeli, že stačí, když nám jakákoliv rostlina na zahradě nejde, tak se nad ní sejdeme, uděláme poradu a pak řekneme, nedá se nic dělat, jestli se prostě tomuhle keři nebo stromu nebude příští rok dařit, tak jde přes plot. Ale musí se mluvit nahlas. Já jsem si ověřil, že květiny jsou trošku nahluchlý, no jiný ten systém vnímání. No ale počkej, my jsme předtím už vám slibovali, že vám vysvětlíme, proč nepublikujeme. A já bych to teď teda ráda vám právě vysvětlila, že nepublikujeme podle mého mínění na škodu široké zahrádkářské obci. Protože tahle ta zkušenost, kterou jsme udělali s těma kytičkama, nás přivedla k zajímavým vědeckým poznatkům. No, je to strašně jednoduchý, protože rostliny vnímají. Takže plevely jde zničit takovým způsobem, že jim člověk nakecá, že jsou to užitečné rostliny, které mají růst a kvést. Takže třeba pro bršlici kozí nohu stačí, když se nahlas nad ní řekne, že už naši předkové používali bršlici kozí nohu jako salát, že tedy budeme jí každý rok trhat jako salát, ta bršlice se pochopitelně lekne a uteče k sousedovi do zahrady. A vy ještě navíc víte, že jste nelhal, protože to je skutečně pravda, salát se z ní dělá. Já mám pro vás ještě další řešení. My tu máme kytičku, o kterou se vůbec nemusíte starat. A nemusíte na ní vůbec mluvit a ona se chová tak, jak se chová. Režisér Podskalský nevymyslel nic nového. Na rostliny je třeba hovořit, vlídně hovořit. Dokonce i na ty, které zvolili trochu odlišný způsob života, jako tady to epifytické anturium. Já vás představím. Doktor Podlaha, anturium Schlechtendálí. Inženýrka Vodrášková. Tady to anturium má poněkud nepatřičně vzhůru rostoucí kořeny. A my ho budeme ošetřovat tak, že ho potopíme jako prádlo do vody, necháme okapat a zavěsíme. V periodě zhruba 10 dnů ho pohnojíme řídkým roztokem hnojiva.
Ty nepatřičně rostoucí kořeny mu v původních lokalitách slouží v podstatě jako zachytávací kartáč na organické zbytky padající z vyšších pater koruny. Ale já myslím, že nejdřív je třeba namáčet tu kytku a pak teprve to prádlo. Rozhodně ne obrácení. Dle vlastního uvážení. To byla inženýrka Vodrášková, doktorka Romanovská mi slíbila přinést taky nějakou zajímavou kytičku, ale to je obyčejný muškát, ten známe všichni. No, tentokrát se nejedná o muškát, ale o hrneček. Já jsem ho totiž používala jako odkapávač nádobí a podařilo se mi do něj hodit nůž tak dobře, že jsem mu vlastně ze dna odrazila kus porcelánu a vznikl vedlu hrnečku. No házet nožem byste nás měla naučit, ano, takhle šikovně. Velmi pěkný drenážní otvor, takže jsem ten hrneček sice nemohla už použít na pití, ale využila jsem ho jako květináč. Dost o kytkách, já si myslím, že teď je ta správná chvilka, abychom si zaspívali a využijeme tady přítomnosti jednoho dirigenta, je jim v této chvíli Zdeněk Podskalský. Já vám rád zaspívám píseň, která pochází z naší vsi a která je velice vhodná pro zahrádkáře. Ale je to skladba neobyčejně komplikovaná. Tu nemůže zpívat umělec sám. K tomu je třeba sbor, to znamená hospoda. Princip je poměrně jednoduchý, je to jako když jde procesí na Svatou horu. Já to zaspívám, vy po mně. V Malenicích na sadě, na té panské zahradě, na té panské zahradě, štěpuje tam zahradníček dvě míšenský jabloně, štěpuje tam zahradníček dvě míšenský jabloně, štěpuje je, hezký holky miluje, a ten jeho učeníček, ten mu je ukazuje. Včera jsem nebyl doma. Stala se mi nehoda. Hezká bílá kočička mě do postýlky skočila. Já jsem si vzal svíčičku. Svítím na tu kočičku. Kočička mě svíčku zhasla a dala mě hubičku. Dál se to nedá zpívat. Zdeněk Marek z Pardubic sebou vzal k nám na chalupu na Kavčí hory. Vynikající nápad. Jak to vlastně vzniklo? Nevyhazuju žádnou věc, která se mně líbí. Všecko to schovávám do šuflíku. A potom, když z toho šuflíku zase něco potřebuju vyndat, tak se mě to všecko motá do rukou. A tak se mě tak přimotali budíky. A tak si povídám, mám je vyhodit, nemám je vyhodit. Šel jsem ven na dvůr rozhodnout, jestli je vyhodím, a tam mě to napadlo. Kromě rozbitého budíku potřebujeme ještě krabičku od Solvíny, plochou baterii, motorek z dětského autíčka a vypínač. Z toho budíku klidně vyhoďte úplně všechno, co souvisí se zvoněním. Budit už to stejně nikdy nebude. Pryč s pérem, ciferníkem a s dalšími zbytečnostmi. Pak si uřízneme krabičku od Solvíny a sesadíme to dohromady. Slepíme a na motorek připojíme baterku. Z budíku zůstala hlavně do sebe zapadající ozubená kola, takže máme motor i převodovku. Tu baterii můžete připojit ke krabičce od Solvíny třeba žabkami na záclony. A myslete na to, kam se bude motorek otáčet. No je to jasné. A tohle soustrojí vám bude klidně otáčet i prasetem. No je, protože je to pojízdný, tak i takhle, to znamená to řeže dlaždičky. Podívej se, tady to může řezat takhle, řezat, to se vysune, tohle, šroub.
A jak bys tu dlaždičku tam strčil? No to spíš vypadá jako sokl, že by to vyrábělo. Ne, na předválečnou takovou mašinu na elektrický prout, ne na výrobu. Zouvák pojízdný. 20 vteřin je pryč, no, ten čas vypršel. Já si to vezmu, vy musíte napsat, k čemu je to dobré, je, jestli chcete vyhrát samozřejmě. Pište a my zatím obrátíme list a dáme si něco o zvířátkách. Já dostala jsem darem růžovýho mloka, zatím žije v akváriu, poulí na mě oka. Do rodiny neplete se, nepronáší řeči, i když jeden nikdy neví, den co den je větší. Jedna půlka příbuzenstva náramně se baví, druhá snáší argumenty, mlok jim nejde z hlavy. Strýček, co je na prognózy, jedinečné rizí, vidí příští týdny, černě předkládá je vizi. Ten váš mlok zesílí po těle, zesílí na duchu, co všechno odkouká, nemáte potuchu. Vidím ho před sebou, jak domem ťapká, jak hledá v knihovně spis para čapka. Až knihu přečte si, napíše pohledy. Mlokové, přijeďte, jaké pak ohledy. Domek mám v zahradě, kvete mi ibišek, v koupelně vody dost, zve vás mlok František. Jsem, přiznám se vám vedle, z těch strýčkových prognóz, mlok už vážně chodí po dvou, nic mu nejde pod nos. Pohlednice poslal včera, ráno lano uplet, až se houfy mloků sejdou, zaspívá jim kuplet. Mám tu drazí něco extra, růžovýho lida, sedí v koutě terária, přímo z ruky snídá. Do mých věcí neplete se, leco snosí v hlavě. Líbí se vám, můj ty bože, lidí je tu všude moře, něco krásných exemplářů seženu vám hravě. Ten váš lid zesílí po těle, zesílí na duchu, co všechno odkouká, nemáte potuchu. Nechte ho, mlokové, ať domem ťapká, jen před ním zamkněte spis pana Čapka, jen před ním zamkněte spis pana. Je to tenhle mlok? Je to on? Ano, to je náš mlok František. Tak tohle je ten mlok, který se proslavil tím, že o něm v Průhonicích vznikla písnička. František. Já si s vámi rád o těch vašich zvířatech popovídám. Sedněte si na chvilku, to bude delší řeč. Jak to vlastně začalo? Začalo to tím Františkem? Ne. František je jenom jeden z mnoha četných zvířecích členů naší domácnosti, ale nebyl tedy první. No, chtěl bych říct hlavně, že teda všechny ty zvířecí členy jsme si neopatřovali plánovitě. Vždycky prostě nějak jako přišli, nebo jsme nějak dostali. Já vám řeknu, jak to začalo. Na co nevině. Začalo to tedy želvou Lucinkem. To jsme šli jednou ke kamarádovi do divadla na premiéru a po premiéře dostávají herci všelaký dárečky. A tak kamarád si je v šatně rozbaloval a zbyla mu taková malinkatá krabička s červenou mašličkou. Tak mašličku rozvázal však do krabičky a udělal, to si pověsím do auta. A držel za nohu tuhletu želvičku, ovšem ta byla tenkrát strašně malinká, že se mi takhle zavřela do dlaně. To už během asi 13 let, co jí máme, tak takhle povyrostla. Počkejte tady. Já se podívat. Učte si želvu. Takže jsem mu říkala tomu kamarádovi, podívej se, dej nám tu želvu. Ty by si o ní stejně neuměl starat. A on říkal, dobře, tak si ji vemte. Takže to byl první člen zvířecí. Nemuseli jsme ho moc přemlouvat. Nemuseli jsme ho nikdy tak moc přemlouvat. Co bylo pak po želvě? Po želvě byla Micunka, ano. Lucinkovi byla Micunka. To zase vzniklo tak, že Olda s malým Peťanem
se synem šli na nákup a když přišli, tak Péťa říkal, mame, my jsme před domem krmili takovou černou kočičku. A já jsem říkala, čím jste jí krmili? No suchou houskou. A já jsem si říkala, ježišmane, to už musí být na tom dost bídně, to zvěřátko. Když jí i suchou housku, tak jsem se tam tady běžela, nelenovala jsem z 12. patra, to jsme ještě bydleli v paneláku, běžela jsem se tam podívat. No a zjistila jsem, že teda opravdu je taková, jak si nemá nikde domov, a tak jsem jí sebrala a odnesla jsem si ji domů. Micunka bydlela v paneláku rok a pak jsme se přestěhovali do domečku v Průhonicích. A já jsem si říkala, musí se nějak aklimatizovat, tak jsem si říkala, nechám ji tam 3 dny a potom ji vypustím ven na zahradu. Jenže bohužel to dopadlo jinak, Micunka viděla tu živou přírodu za oknama, tak zjistila, že je otevřená větračka v kuchyni a během půl hodiny, co jsme se tam nastěhovali, tak tu větračku objevila, vyskočila větračka a prostě byla pryč. A až druhý den k večeru jsem se dívala z okna a vidím, jak jako Micunka se tam rozložila na zahradě a tak si kožich si čistí a podívala se na mě, abych jí otevřela okno, že jo, vešla dovnitř do domu, sedla si na sedačku a dělala, že jako tam bydlí už tak 10 let a že si tak na hodinu odběhla, co dělám tady za zmatky, jako co se děje. Ovšem tedy problém byl v tom, že přišla v trošku jiném stavu, než v jakém odešla a za 2 měsíce se nám narodil kocůrek Mikeš. To se stal zázrak, že teda se narodil opravdu jako jeden. Jo. Poprvé protože v historii, kdy se narodilo jenom jedno kotě, naštěstí. To jste měli štěstí, konečně, ano, ano. A pak už přišel snad ten mlok, konečně. No. Pak byl Fandiček, pak byl mlok, ovšem. Pak byl toho mlok. Jsem ale nedostala k narozeninám já, jak tady zpívám. To jsem dostal já. Ale dostal ho já jsem dostal od kamaráda k narozeninám, ten mi tvrdil, jakože když jsem byl s ním u jeho sestry na návštěvě, takže jsem ho tam strašně obdivoval. Já se to teda vůbec nepamatuji, ale nicméně ho teda přinesl v takovým malinkým akváriu. A ten mlok se musí chodit nahoru na hladinu nadechovat. A ten byl v tak malinkým akváriu, i když byl teda menší než je teď, takže se nemohl otočit a k tomu té hladině se dostat, tak já místo, abych se věnovala hostům a prostě se bavila na Oldových narozeninách, tak jsem... Nadechovala mlok. Ne, tak jsem mila akvárium a převažovala písek a prostě jsem mu dělala obyvák, no celý večer jsem se bavila. Kočku, mloka, želvu, co tam? Druhou kočku. To je ten Mikeš? No. Ještě něco? No a pak přišel kanárek, tedy toho jsem vyhrála v tombole. No, vyhrála. My jsme přišli v Průhonicích na ples. Na takový, no, takový venkovský ples a tam byla tombola, taky tam byla klec s kanárem. A Věra, ježiš, to přeci není možný, to tady nemůžem takhle nechat. Kdyby to vyhrál někdo, kdo nemá rád zvířata, ne, tak jak by tak jako odebral kanára, něco jsme tam místo toho, myslím, dali nicméně, jako já jsem to něco neživýho. Já to říkám a tak, že jsem kanárka. No, vyhrála tombola. No, je to tak pravda, tady že je to můžem říct, jak to je. Na chalupě. No, takže máme kanárka. Ale to bylo výborný divadlo pro kočky. Ty 3 dny seděli takhle krky nahoru a dívali se. Doufám, že jste skončili u kanára. Ne, pak to šlo právě raz na raz. No. Tak se zřejmě nějak rozneslo mezi zvířaty, že v Průhonicích je u vajsarů dobře. Že vajsarů berou. No a tam začali normálně přicházet, přišel tadyhle ten kocour. No, ten přišel v zimě, když bylo minus 20, tak jsem šla pro noviny za předvrátka něco, teda. A sedělo to na chodníčku a bylo to hrozně špinavý a zubožený a to. Tak jsem ho dala do garáže, dala jsem mu tam teda najíst a udělala jsem tam takový pelíšek. A naše kočky mají volný průchod do meba, by mohly kdykoliv ven a kdykoliv dovnitř. Mají svobodu. Tak jim tam Olda udělala, jednak teda prolezou větracím otvorem v garáži a potom mají ve všech dveřích, které spojují suterén s přízemím nebo s ostatními patry domů, tak tam mají takový lítačky udělaný. Olda jim ve všech dveřích udělala takový malinkatý lítačky, aby nebyl průvan, že aby nemuseli být otevřený. A umějí si otevřít. Umějí si, to se mi pak učila, že jsem jim dala masu na jednu stranu a pak zase na druhou, a takže jsem je to naučila. Jenže tenhle ten chudinka, ten to viděl, že naše kočky probíhají teda těma lítačkama, říkal si, co já si budu sedět v garáži, když se můžu podívat někam jinam, že kde bude třeba líp. Vždycky ráno jsme vstali a on ležel. Takže ráno to špinavý zvěřátko leželo jako na sedačce. A to už se nedalo nic dělat. To už se nedalo s tím nic dělat. Pak jsme přijeli jednou z vystoupení, no, a
tam seděl před... Vrátky pes. Seděl před vrátky pes, no. My jsme říkali, Karle... Co tady děláš? Jdi domů, já jsem tak jako symbolicky jsem na něj dupala. A on tak popošel o tři kroky a pak zase přišel. Já jsem si říkala, no tak udělala jsem nějaký kolínka s nějakým poštem a říkala jsem si, třeba tam ráno nebude. A tak jsem jako vyhlédla ráno z okénka a samozřejmě, Karel, že pes tam seděl. Ale nicméně jsme ráno zjistili, že to není Karela, ale že to je Karla. A potom ho nakonec Péťa přejmenoval na Ťapku. Nebydlí na tom kanapi, ten má tady boudu. Ten naštěstí lítačka mu neprolepil. A pak přišel ještě jeden kocour. Teď už to nespočítám, jak to, nakonec, jak to skončilo. Nakonec přišel kůň ten. Opravdu, ale. To jsem takhle jednou k večeru, jsem vyšla na terasu a my máme nejdřív vedle sebe pole a pak les. A já se dívám a říkám, Ježíš Maria, co to vidím? Vidím dobře a on šel kůň tedy, ale bez jezdce. Tak jsem říkala, Ježíš Maria, to si zase to zvíře ztratilo. A samozřejmě, že se zastavilo tady jako u prvního domu u našich vrátek, že jo? A rovnou klítačka. Ne. A já jsem volala, Oldo, podívej se, co jsem přišla. Já zavíral okna. Ne, Oldo, říkám, ne, koně ne. To tak to zbylo na mě, tak jsem našla někde nějaký provaz, přivázala jsem ho ke stromu a šla jsem hledat lidi, kteří mají stodolu, aby ho na noc tedy ubytovali. Já nikdo nechtěl, tak jsem nakonec dojela do vedlejší vesnice, kde je jezdecký oddíl a tam jsem je ukecávala, až teda si pro toho koně přišla a na noc si ho nechali. No. A já jsem říkala, příští den se teda budu snažit sehnat majitele, abyste ho tu nemuseli mít díl. A druhý den po obědě přišel Peťa ze školy, nebo na oběd teda ze školy a říkal, mami, u mě zastavilo auto a oni se mě ptali, jestli jsem tady neviděl koně a já jsem říkala, jo, naše máma ho chytla a odvedla ho do rozkoše. Tak jsem říkala, sláva, mám po starosti, že jo, a teď jsem jenom seděla a čekala, až přijde teda majitel s pugetem růží mi poděkovat, že jsem mu zachránila koně, že jo. Což se teda nestalo, což se nestalo. Naopak pak šla po pruhonicích fáma, jakože majitel říkal, já z toho koně pouštím každý den večeru na procházku a vždycky se vrátí a teď najednou jako nepřišel. V těch průhonicích nějaká ženská, jako která chytá koně a znemožňuje jim návrat. Takže koně naštěstí nemáme. Já vyčítám Pavlu Bobkovi, že nás vůbec neposlouchá, že ho zajímá jako architekta víc architektura té naší chalupy, ale tamhle na schodech nám chce nabídnout jednu písničku. Já, co mládenec jsem byl, sám a sám, pláteníkem na venku. A jedno jediný, co jsem kdy vyved, já měl jsem rád svou panenku. Já jí měl celou zimu rád, ale to necelé. Bože, jedno jediný, já jí chtěl pohřát, když padla chladná rosa do jetele. Jednou v noci za mnou přišla věkýřem z Pavlače a kolem krku mě vzala, dala se do pláče. Plakala, bědovala moc, klekla u postele. Já v náručí hřál, pak celou noc, když padla chladná rosa do jetele. Ještě jsem mládencem a jsem sesinkem, pláteníkem na venku. A vždycky, když se mu do očí podívám, tak myslím na tu panenku. Myslím na tu zimu tenkrát, ale to necelé. A jak jsem jí v náručí hřál, Bůh ví kolikrát, když padla chladná rosa do jetele.
to přímo... Počkej, kolečko, jí brusle, já ti ne, rozumím, to bude to model kráčejícího rypadla do průchodu. Že chytí kolečkama tohle i tohle tady musí mít nějaký důvod, na to se má něco nabodnout. Tak to zvíhá pařeniště. Ale... Ne, to, no to ti mě ale opravdu vůbec nic nenapadá. Ne, moment, a takhle to... Prci se ne. Tím chytat nedají. Ne. Nedá se nic dělat, 20 sekund uplynulo, musíte na ten lístek napsat, co to je. Tak co to je? A tak napiš tam to kráčející rypadlo, teď to bylo nejzajímavější, nebo kráčející pařeniště. Kráčející pařeniště napiš. Kráčející pařeniště, já vám povím, že Vajsarovi napsali, že to je umělá kolečková brusle. No to napadla mě taky. Ano, paní Rásková s panem Podskalským napsali kráčející pařeniště, už ten lístek mám v ruce a... Jiřina Krejčíková s Pavlem Bobkem jsou přesvědčeni, že je to pojízdný hřebík. Ale pozor, pozor, oni jsou nejblíž, víte? Oni jsou nejblíž, protože skutečně jde o ten hřebík, který je svým způsobem pojízdný, neboť ten hřebík vlastně dělá linku. Pod stropem, když malujete, tak potřebujete udělat rovnoběžnou linku. A jedete kolečkama... Tady máte strop, představte si to, a děláte si tu čáru pod stropem rovnoběžnou se stropem, kterou jinak nedokážete. Ale já si myslím, že by tu cenu, a to jsou obrázky výtvarníka Zdenka Millera, měli dostat Jiřina Krejčíková s Pavlem Bobkem za pojízdný hřebík. Co tomu říkáte? No měli, no. No i když měli. Je to blbost, co řekli samozřejmě, no, ne, ale je to nejblíž. Napadne to každýho. Obrázky Zdenka Millera, dvojici Krejčíková Bobek. Výtvarník Zdeněk Miller, autor těch krtků, je tu dneska s námi. Víte, já vás vůbec obdivuju, s jakou odvahou jste přišel na chalupu, kde jsou sami zahrádkáři, pěstitelé. Vy, milovník krtků, to je jako kdyby mezi chovatele slepic přišel milovník lišek. Nebojíte se trošku tady s náma? Oj, jo, trošku se bojím. Já jsem totiž už s tím krtkem měl hned na začátku dost velký patálie. A sice, když jsem udělal první scénář, jak krtek ke kalhotkám přišel, tak ten scénář se musel dát schválit. Dával se schválit na filmovou radu. To bylo tenkrát v Klimenské ulici a tam zasedal Vítězslav Nezval, Kostě Bíbl, Karel Konrád, Marie Pujmanová, Marie Majerová, Vávra a tak dál. Teď, když tam ten můj scénář přišel, tak si ho všichni přečetli a najednou Karel Konrád vyskočil a říkal, ne, krtka nikdy ten na filmový plátno přijít nemůže. Ten nesmí přijít. To je hrozný zvíře. Já mám plnou zahradu. Já mám samou krtinu. Já bych tam mohl sázet brambory nebo cibul, ale kytky ne. Já ráno ve 4 hodiny tam sedím na židličce, v jedné ruce lopatu, v druhé ruce rejč a čekám, kdy ta potvora vyleze. Naleze v lichou hodinu, se říká, že jo? No, někdo říká v sudou, někdo v lichou, ale já myslím, že on ten krtek ty hodinky nemá, takže to asi jak odpadá. No a tak prostě toho krtka, ten námět prostě vyloženě zamítnul. No a teďko tam nastalo takový ticho, takový trapný ticho, co bude dál. No, zachránila to paní Marie Pujmanová, která říkala, Karle, ale víš, ta tvoje zahrádka je trošku něco jiného a tenhle ten námět se nám všem líbí a myslím, že by to nebylo dobře, kdyby jsme ho zamítli. Tak to trvalo dost dlouho. Potom se přidala paní Marie Majerová ještě k ní a takže asi tak za půl hodinky Karel obměknul a scénář byl schválený. A vznikl první krtek. To bylo v kterém roce? To bylo asi tak v 52, 53. Od té doby jich vzniklo moc a moc? Od té doby je natočených 25 krátkých a 4 půlhodinový. A teďko děláme 30. Já myslím, že vy byste mohl teď takovým konkrétním důkazem prokázat, že vy vlastně máte ten vztah, ten kladný vztah ke krtkům zcela po zásluze, protože oni nejen, že neškodí, podle vás dokonce zahrádkářům prospívají. Ano. Tak si ten kousek pustíme. Dobře.
Tady přines zahrádkářům, co vyhráli tu soutěž. Každý mu jednoho krtka. Taky si dovolíte, já jim to předám. Je, ten je krásný. Krtek podvodní, jo, na rybě. Krásný. Ten je nádherný, děkuju. A tady pro Pavla Bobka jeden krásný krtek. Banánový krtek. Tak to já si ani nezasloužím. Tam. Ale jo, za ten hřebík si krtka zasloužím. My máme vlastní. My tady na chalupě na Kavčích horách ještě chvilku posedíme, s vámi už se musíme rozloučit. Doufám, že jste se tady u nás cítili stejně jako na té své chalupě. A zase někdy na chalupě na Kavčích horách naschledanou. Ať vám do té doby všechno, co jste zaseli, pěkně roste. Kdo je v jednom chalupu, postaví si chalupu. A ten, kdo má lidi rád, začne si tam hodit.